Ahoj všem našim fanouškům, dneska vás vítám u našeho dalšího videa, kdy se budeme snažit najít naši skrytou elektroinstalační krabici, protože jsme se rozhodli, že dům chceme mít s krásným čistým designem, takže všechny elektroinstalační krabice jsme zasádrovali. Nicméně jsme to neudělali tak jenom trošku tak úplně hloupě, ale pořídili jsme si tyto víčka na elektroinstalační krabice, které mají vlastně uprostřed železo, které nám pomůže vlastně pomocí obyčejného magnetu najít naši skrytou elektroinstalační krabici. A teď budeme ukázat, jestli to bude fungovat, protože jsme to ještě vyzkoušeli. Já vím, že ta elektroinstalační krabice je podle fotografií, které jsme si udělali v průběhu výstavby někde v těchto místech. Takže teďka pomalu. Už máme. Tak vidíte, že tady magnet drží a tady máme tu naši skrytou elektroinstalační krabici. Tím, že ji potřebujeme zase otevřít kvůli tomu, že tady budeme natahovat LED pásek do skříně, tak já si tady udělám značku, že ji tady v těchto místech mám. A jdeme bourat. Na bourání tady už máme někoho jiného. A já tam nevidím úplně. Tak a vidíte, že to jde velice krásně. Už vidíme v podstatě teďka celé víčko elektroinstalační krabice. Elektroinstalační krabice je odhalená. A můžeme začít připravovat elektřinu do skříně.